Ahoj, tady je Rodef, já vás všechny zdravím u prvního videa do nové rubriky knižní plánování. Nebo spíš mi knižní plány na určitý měsíc. Já jsem se rozhodla, že mimo takových těch projektů, jako je měsíční den, měsíční chvástačka, tady tohle všechno, vždycky na začátku měsíce, zhruba, natočím video takové plánovací, to se mi prostě zrodí v hlavě za nápady. Zkrátka knihy, které bych chtěla za ten daný měsíc přečíst. No a my máme září, nebo spíš dneska je 13. září a ještě pátek, takže bych vám doporučila podívat se na Horor pátek 13. Je to super horor mimochodem. No ale zpátky ke knihám. Takže dneska vám ukážu knížky, které plánuju přečíst za září. V září začala škola, tím pádem možná máte méně času. Samozřejmě na mém programu, na mém režimu se to taky jaksi objeví. Nejen dlouhé vyučování, ale i učení a... Takže původně jsem chtěla přečíst 5 knih. A teďka, když to vidím už trošku reálně, tak jsem to snížila na 3. Každopádně teď vám ukážu seznam, který jsem původně chtěla přečíst, než jsem zjistila krutou realitu. Potok stínů Joy Fieldingová. Možná vidíte, že mi chybí už jenom kousíček. Dneska, protože jsem unavená ze školy, tak si prostě zalezu do postele a tu knížku dočtu, až si udělám povinnosti. Takže tahle knížka je úplně suprová. Já o ní mluvím strašně dlouho, protože ji strašně dlouho čtu, což vůbec nechápu, když se mi tak líbí. Každopádně dneska ji dočtu, už vím i pár spoilerů, ale je to suprové čtení. Joy Fieldingová většinou píše spíš psychologické romány, ale tady toto je tedy úžasný thriller, řekla bych vyvražďovací thriller, nebo prostě má to ty prvky vyvražďovačky, což je úplně super. Knížka mě nadchla, můžu říct, že byla lepší, než jsem si myslela, nebo že je lepší, než jsem si myslela, a to jsem od ní čekala hodně, takže ji rozhodně doporučuju a víc o ní budu mluvit v recenzi. Tak, dál jsem chtěla v září přečíst knížku Puls od Johna Luce, který napsal třeba Nočního pavouka, což byl super thriller. Tady toto je totiž recenzní výtisk a já ty recenzní výtisky, mě už je to blbé, jaký mám dlouho doma, a opravdu prostě cítím, že je musím přečíst, ale na druhou stranu, jako... čas. Takže Puls je tak otázník, buď ho stihnu ještě v září, anebo v říjnu, na začátku říjnu. Takže buď to vidím na konec září, nebo na začátek října, takže možná o něm budu mluvit i v dalším videu. Tak dál jsem chtěla přečíst Dystopii dech, abych taky v tom měsíci měla nějakou dystopii. Je to další recenzní výtisk. Dech je dystopie, která nám ukazuje zase takovou jinou možnost, co se stane se světem, a to sice to, že dojde kyslík, nebo spíš, že kyslík je prostě vzácnost. Můžete si sami představit, jaké by to bylo nedýchat? Odpověď je strašné, jsem na knihu zvědavá. A stejně jako ten Puls je to s otazníkem buď září nebo říjen. Tak, knížka, kterou bych chtěla přečíst září, je taková knížka, která vydá tak za 2, za 3 možná, a je to Inheritance. Já když si představím, že vlastně Eragona, druhý díl, třetí díl jsem četla zhruba před rokem, tak jako fakt mezi těmi 3 díly a tím posledním 4. závěrečným mám docela velkou mezeru. Jenomže mi se líbí strašně moc na této sérii, že na začátku každé knížky je zhrnuto to, co se stalo v těch předchozích dílech, což je super, protože nevím, jestli se to stává i vám, já si myslím, že ano, že je to přirozené, že prostě když čtete, tak zapomenete, je to normální, že fakt jako něco zapomenete, a to, že je to na začátku to nejdůležitější napsáno, to beru jako obrovské plus. Knížku... říká, dlouho chtěla číst, a i když jako nevím, jak ji třeba budu tahat autobusem, což jako nevím, jestli budu, možná budu, tak se na ní hrozně moc těším a chtěla, moc opravdu chtěla bych Inheritance zvládnout do konce září. Je to můj sen, já nevím, jestli se mi splní, ale bylo by to super. No a v září taky přečtu první povinnou knížku do povinné literatury k povinné maturitě. Všechno je povinné! Knížka Na západní frontě klid. Já jsem už jednou kousek četla, viděla jsem film.
co vám budu povědět, je to strašně depresivní. Tahle knížka je o tom, že v podstatě nikdo z hlavních hrdinů nepřežije. Tam ti lidi padali ve velkém, nezáleželo na tom, jestli to byli mladí muži, chlapci, nebo dospělí, nebo staří, umírali všichni. Jako strašná doba. A já až budu číst tuhle knížku, tak se na to musím tak nějak trošku připravit, protože je to, aspoň ten film, byl hodně emotivní a takový opravdu depresivní. Jsem zvědavá, co řeknu na tuto knihu. Vážení a milí, to tedy bylo toto video. Nezapomeňte mi napsat, jak se vám líbilo, co plánujete vy, kolik knih jste přečetli, co čtete, jestli máte taky povinnou četbu, jestli jste třeba četli na západní frontě klid. A já se na vás strašně moc budu těšit v dalším videu, takže se mějte krásně a ahoj!